všechny je asi nejzásadnější to mít rychle vyřešeno, že jo? Zmáčknete to menší stlačidlo a na tom druhém, větším, uvidíte z boku zářezy. Tady můžete vidět, že ta odtoková trubka je vysoko nad vodní hladinou. Úplně ve spodní části najdeme tu gumovou klapku s těsněním. Nejprve si ale otevřeme nádržku a podíváme se, jaká je situace. Bonjour, good morning, guten tag, aloha, kalimera, dobrý den. Moment. Vítejte u dalšího dílu vašeho oblíbeného Buildex magazínu, ve kterém vám ukážu, jak se můžete vy sami bez odborné pomoci popasovat s protíkajícím hajzlíkem, pokud do toho vložíte jen trochu snahy. Připraveni? S chutí do toho! Dneska se nebudu pouštět do nějakého rozsáhlého rozebírání problematiky, protože pro všechny je asi nejzásadnější to mít rychle vyřešeno, že jo? Ono totiž v závislosti na tom, jak moc vám záchod protíká, může docházet k úniku obrovských kvant vody den co den, hodinu co hodinu. Pokud jste zaznamenali, že z nádržky záchodu kontinuálně teče voda do samotné mísy, tak to může mít více příčin. Nicméně jedna, respektive dvě z nich jsou nejčastější a na ty se teď podíváme. Nejprve si ale otevřeme nádržku a podíváme se, jaká je situace. Různé nádržky se otevírají různě. Já tady na tomhle konkrétním případu mám dvě stlačidla na vrchní straně víka, takže tady se to dělá tak, že zmáčknete to menší stlačidlo a na tom druhém, větším, uvidíte z boku zářezy, kam můžete vložit šroubovák a pomocí něj to nadzvednout. Když je první venku, vytáhnu i to druhé a pod ním můžete vidět šroub, který bude potřeba uvolnit. Pokud tam budete mít třeba plastový šroub, jako v našem případě, tak použijte dostatečně velký plochý šroubovák, ať si hlavičku neponičíte. Tady už to někdo zkoušel nějakou blechou, takže tam vidíme trochu stržení té hlavice, ale i tak to půjde. Po odšroubení šroubou už můžeme oddělat víko a doporučuji ho položit někam do bezpečné vzdálenosti, ať si ho ještě nerozbijete. V nádržce standardně najdeme dva různé mechanismy. Ten první, který je u nás na straně, je napouštěcí ventil a zajišťuje dopouštění nádržky, a ten druhý vypouštěcí ventil zase umožňuje otevírání průtoku do mísy, čili splachování. Pokud vás zarazilo, že jsem ještě nedoporučoval zastavení přívodu vody, tak je to kvůli tomu, že chceme nejdřív zjistit, kde je přesně problém, a k tomu musíme mít nádržku naplněnou. Protékající záchod je totiž způsoben buď chybou na napouštěcím nebo vypouštěcím ventilu. Začneme postupně od toho napouštěcího. Nejprve na napouštěcím ventilu najděte plovák, tedy tu část, která je naplněná vzduchem a zvyšuje se spolu se zvyšováním vodní hladiny při napouštění nádržky. V určitý moment se na plně funkční toaletě plovák dostane do takové výšky, že mechanicky uzavře přívod vody. Zkuste tedy nejprve nadzvednout plovák a ujistěte se, že se přítok vody zastavil. Tím si ověříte, že je napouštěcí ventil v pořádku a nebude potřeba vyměnit. Pokud vám voda ale nepřestala přitékat, tak jste právě narazili na zdroj problému, a na to, jak celý napouštěcí mechanismus demontovat a následně nainstalovat nový, se vlastně můžeme podívat v dalším videu, takže nám klidně neváhejte napsat do komentáře, že byste s tím chtěli píchnout. Neváhejte ale ani ocenit tohle video lajkem a odebírat nás, bude se vám to určitě hodit. V našem případě se tedy po nadzvednutí plováku přítok vody zastavil, takže ho měnit nemusíme. Druhou věcí, kterou teď musíme zkontrolovat, je podívat se, jestli nám voda z nádržky neotéká neboli neprotíká skrz tuhle bezpečnostní odvodní trubku. Pokud ano, tak to zkrátka znamená, že máme pouze špatně nastavenou výšku vodní hladiny, ve které plovák přívod vody uzavře, což je velice jednoduché opravit. Tady můžete vidět, že ta odtoková trubka je vysoko nad vodní hladinou, takže to taky není problém, ale pokud u vás ano, stačí najít závitnici napojenou na ten plovák a pomocí otáčení dokážete nastavit výšku, ve které plovák uzavře přívod vody. U nás to jde i ručně prsty, ale někde budete potřebovat šroubovák. Zpravidla otáčením proti směru hodinových ručiček snižujete hladinu v nádrži a opačně po směru hodinových ručiček je zase zvyšujete. V případě, že je právě tohle váš problém, tak otáčejte závitnicí proti směru hodinových ručiček tak, aby hladina po napuštění končila třeba centimetr pod hrdlem té odtokové trubky.
Jakmile budete mít hotovo, můžete spláchnout a nechat nádržku naplnit, abyste viděli, že se voda opravdu zastaví v požadované výšce a máte hotovo. Pokud ani jeden z těchto problémů na přívodním ventilu není to, co by u vás zastavilo protíkání záchodu, pak se budete muset podívat na vypouštěcí ventil. Konkrétně na těsnění, které vytváří takovou gumovou klapku na spodní straně nádrže. Nejprve budeme muset celý mechanismus vydělat, abychom zkontrolovali, zda není špinavé či zničené. Nejprve tedy vypněte přívod vody do nádrže a spláchněte, ať se nádrž vyprázdní. U různých druhů záchodu se vypouštěcí ventil uvolňuje různě. Nejčastěji je tam celý mechanismus zaaretován pomocí nějakých plastových klapek, případně se jedná o závit. Nejlepší by tedy bylo, kdybyste zanalyzovali ten váš konkrétní typ, podívali se ze stran, jestli tam nějakou formu aretace nevidíte a podle toho ho uvolnili. V této nádržce je to právě pomocí dvou plastových prvků a proto musím být opatrný, abych nepoužil příliš velkou sílu a neulomil je. Tady po vytažení můžete vidět jeden ze způsobů, jak to je vyřešeno. Tyhle dva prvky jsou zacvaklé ve spodní části, která je tam napevno připevněná. Vůbec se nebojte, taky jsem na to musel přijít, protože pochybuji, že tuhle informaci někdo v hlavě nebo nějakém manuálu uchovává. Stačí se na to podívat, případně tím zkusit pootočit a uvidíte, kam vás to pustí. Určitě na to přijdete a pak už můžete to celé vytáhnout. Úplně ve spodní části najdeme tu gumovou klapku s těsněním. Tohle těsnění by nemělo být ani špinavé, jak se často stává, když se na něm začne usazovat vodní kámen, ani zničené. Správně by se tohle těsnění mělo měnit na toaletě běžně každých 10 až 15 let. Pokud teda máte záchod už delší dobu, tak je dost možná po stranách potrhané a proto netěsní jak má a voda vám záchodem protíká. Ať už je tedy špinavé nebo poničené, dobrou zprávou je, že obojí jde velice lehce vyřešit. V případě zašpinění jen těsnění sundejte a pořádně umýjte a očistěte. Použít můžete i kartáč a na vodní kámen třeba ocet, do kterého těsnění na chviličku namočíte. Jakmile budete mít umyto, tak omijete i spodní část vypouštěcího ventilu, kam se usazuje těsnění a pak už ho tam vraťte a znovu umístěte celý ventil do nádrže. V případě poničení nebo rutinní výměny stačí koupit nové těsnění a vyměnit ho místo starého. Tady pozor, protože existují různé průměry toho těsnění, takže doporučuji si vzít to staré a vyrazit s ním do železářství, domácích potřeb nebo hobby marketu a přímo se poradit s personálem nebo si najít to, které ve všech parametrech odpovídá. Nové těsnění stojí pár kaček a jakmile ho seženete, tak ho jen umístíte na správné místo a vypouštěcí ventil vrátíte do nádrže a zaaretujete. Pak už stačí pustit přívod vody do nádrže a nechat ji napustit. Váš úspěch byste měli zaregistrovat hned a voda už by neměla protékat. Pak už stačí jen vrátit víko na mísu a voilà, máte hotovo. Tak tohle je všechno. Prošli jsme si 3 hlavní, největší a nejčastější problémy, které způsobují protíkání záchodu. S největší pravděpodobností to ale bude právě těsněním na vypouštěcím ventilu, že záchod protíká, proto jsem mu taky věnoval více času. Napište nám do komentářů, jestli se povedlo potíž vyřešit a ještě jednou vás prosím o like na tohle video a odběr našeho Buildex magazínu a taky mrkněte na e-shop Buildex, kde je třeba právě teď největší výběr skleníků pro přicházející pěstitelskou sezónu. Všechny důležité odkazy najdete v popisku videa a teď už se s vámi loučím. Mějte se krásně a půl je hotovo.